Sportovně relaxačním areálem Hluboká nad Vltavou projde ročně přibližně 100 000 návštěvníků. Své místo si zde najdou všechny věkové skupiny od dětí po seniory, stejně tak jako aktivní sportovci i rekreační nadšenci. Jednou z nejoblíbenějších atrakcí je lanový park. Lanový park na Hluboký jsme rozšířili. Dříve to byla možnost jenom pro větší sportovce, pro děti od 12 let. Nyní už mají možnost i ti mladší, můžou si tady adrenalinu nabažit od 6 let. Na lanové centrum, které prošlo rekonstrukcí, jsme ještě přidělali centrum dětské lanové. Takže vlastně pod velkýma překážkama jsou i malé překážky. V takzvaném lanáčku se ovšem kromě adrenalinu muselo myslet i na bezpečnost těch nejmenších. Celý to lanový centrum pro děti je obehnaný sítěma, takže kdyby náhodou nějaký dítě zavrávoralo, tak spadne do sítě a nic se mu nestane. A vy tam máte přidanou ještě jednu další atrakci. Když to děti celé projdou, tak co mohou udělat na konci? Tak když to děti celé projdou, tak mají za odměnu takovou síťovou prolejzačku zakončenou tobogánem. Chtěli bychom lanové centrum rozšířit ještě o další 10 sloupů, aby ten adrenalin byl ještě víc adrenalinovější. Tento náš projekt podpořilo Ministerstvo pro místní rozvoj. Do nové části, která bude určena větším dětem a dospělým, se bude moci veřejnost vydat v březnu příštího roku. V tu dobu bude lanové centrum ve sportovně relaxačním areálu přibližně o 100 metrů delší. Film o Boršově nad Vltavou představil jeho mladý autor ve zdejší knihovně. Žije zde od malička a tak je jeho výhodou výborná znalost místa. Videa natáčím na internet už více jak 10 let a Boršov se jako v těch kulisách těch videí určitě objevoval jako po každý, ale nikdy jsem přímo jako o Boršově nic nenatočil. Takže to byla ta hlavní myšlenka. Já jsem se pověnoval hlavně zámečku, chátrajícímu zámečku v Poříčí, tady nedaleko. Objekt, který je nyní ve značně zdevastovaném stavu, by se brzy mohl probudit k životu. Boršov nad Vltavou by tak mohl zvelebit svou další část. Věřím, že to dopadne dobře. Má už svého majitele, který vlastně už podobné dva zámky dal dohromady, takže by to neměla být žádná díra na peníze. No a my vlastně s tím majitelem spolupracujeme. Dneska vlastně tady jeho zástupce byl. Bavili jsme se o tom, jak to mohlo probíhat. A v tuto chvíli my jako obec, protože máme v dlouhodobé výpůjčce Poříčský park, který se nachází okolo toho objektu, což je cca 1,5 hektaru, tak máme zažádáno vlastně o dotaci na postupnou revitalizaci toho parku. A oni už mají tuším i stavební povolení na část vlastně toho zámečku, který začnou opravovat. No a my věřím, že i dostaneme tu dotaci na ten park, který vlastně udržujeme pouze tak, aby se tam nic nestalo. Máme tam nějaké 3 pomníčky, takže tam nějaký pomníčkové místo, tam máme nějakou loučku, takže věřím, že to dáme dohromady. Oživit Poříčský zámeček asi ještě nějakou dobu potrvá. Ovšem v Boršově se už zanedlouho budou konat tradiční akce a dokonce tady budou otevírat jeden objekt, který místním občanům určitě udělá radost. 10. listopadu tady máme svatého Martina, kterého nám organizuje mateřská školka a základní škola. Minule, když to bylo před rokem, tak na to přišlo 500 lidí, což jako vypadalo skoro na revoluci. No ale hned druhý den na to je den veteránů a my máme ten den trh, takže muž, který přijde s vojenskou knížkou, tak by měl dostat nějaký bonus, že jo, za to, že se vůbec dostal s vojenskou knížkou. No ale hlavně v 10.30 slavnostně otevřeme, přestřihneme pásku první veřejné záchody v Boršově nad Vltavou. Troufám si říct, že něco podobného neexistuje v mnohem a mnohem větších obcích a městech v našem okolí a nejenom v našem okolí. Takže dokonce jsem někde slyšel, že veřejné záchodky se ruší, tak naopak my nové otevíráme. Je více než jisté, že boršovští chtějí, aby na jejich trhu trávili návštěvníci co nejvíc času a jdou na to, tak říkajíc, od lesa. O podzimních prázdninách se s dětmi vůbec nemusíte nudit. Zejména 28. říjen nabídne celou řadu zajímavých akcí, které stojí za to navštívit. Podívat se na svět z hůry můžete díky měsíci věží a rozhleden, který právě v tento den vrcholí. Dětem zkuste přiblížit rybářskou tradici třeba na Bezdrevu, kde se konají rybářské slavnosti s pestrým programem. Romantiku parních vlaků zažijete, pokud se vydáte na jízdu z Jindřichova Hradce do Kaprouna. Cestou se dozvíte zajímavosti o lesním hospodářství a nebude chybět ani ukázka přibližování dříví koňmi.